Hezký víkend, vítáme vás na Mobilmány, 261. týden mobilně na svém startu v klasickém složení Filipa Honza. Filipe, ahoj. Ahoj a dobrý den. Tak i dnes blíží se nám Vánoce, spousta produktů se dostává na trh, tak i dnes si ukážeme nějaké novinky, které k nám dorazily a možná i trošku je vzájemně srovnáme. Budeme tady mít takový stylový souboj, máme tady dva Huawei, jeden, který se k té značce hlásí, druhý, který se k ní nehlásí. Tak, budeme tady mít tak jednoho hosta, který nám ukáže a něco nám řekne o v podstatě velmi atypickém smartfonu, co se týká srovnání s ostatními, tak má klávesnici, má dotykovou plochu. Nebudu vás napínat, je to BlackBerry Passport, smartfon, který se spousta z vás zajímá, tak uvidíme, jak vypadá naživo. No a v rámci mobilní pavlače probereme jeden telefon, který přichází z Ruska, je to Yotafon druhé generace a podíváme se na technologie baterií, které by se konečně měly posunout dopředu. Takže se máte na co těšit, 261. týden mobilně začíná. Teď už ve studiu vítám našeho klasického hosta, je to Kuba Michlovský. Ahoj, Kubo. Ahoj, Filipe, ahoj. A Kuba nám přinesl ukázat něco velmi černého a velmi kanadského. Co to je? Není to kanadský dolar, je to BlackBerry Passport. To je ta velká, široká věc s hranatým displejem, takže řekni nám nějaké základní údaje. Co to vlastně je? Základní údaje, myslíš cenu? Můžu začít cenou? Pojďme začít cenou, udělejme to úplně cena, obráceně. Cena 16,5 tisíce aktuálně. Takže BlackBerry si hodně věří a aspoň podle té ceny se řadí k těm úplně nejlepším smartfonům. I co se týče výbavy, ve vnitřku je Qualcomm 800, 3 GB RAM, umí LTE snad na všech možných frekvencích, 32 GB vnitřní paměť, rozšířitelná o microSDčko. Tomu telefonu v podstatě nic nechybí z té špičkové výbavy. Takový první dojem. BlackBerry Passport provází pověst, že je to obrovský telefon, takže já jsem čekal, že přijde něco asi takových rozměrů. Ale nakonec to není až tak obrovské. Vejde se to docela dobře do kapsy. Já jsem to třeba srovnával s Note 4, který je prostě na výšku větší. A v té kapse mi paradoxně vadí více než poněkud menší BlackBerry, i když je široké. Takže není to žádná tragédie, dá se to nosit i u kapsy. U kalhot nemusíte na to mít sako, jak se proslýchá. Tak, Kubo, prosím tě, ukaž nám ten kanadský zázrak, tohle je ono. Tak, to, co zaujme jako první, je čtvercový displej, 1440x1440 pixel, je to IPS-ko, podle toho rozlišení hodně, hodně jemné. Zkusím trošku zvednout. A, jasně, máme na maximu. A pod tím třířada klávesnice. BlackBerry je svými klávesnicemi pověstné. Tadle je trošku jinačí, protože má právě jen tři řady. A mezerník je vražený takhle mezi písmenka B a V. Já trošku stáhnu displej, koukneme se dozadu. Už se nám to patle. Tady je 13 megapixelový foťák s optickou stabilizací. A podle mých prvních nějakých zkušeností zase fotí velice dobře. Na pravém boku klasické regulace hlasitosti mezi ním a mezi těma tlačítkama akční tlačítko pro vyvolání hlasové asistentky, zapínací tlačítko je šmaria nahoře společně s 3,5 mm jackem a tady je ještě zářez a já to zkusím sundat a nevím, jestli se mi to povede, protože to jde to hodně, hodně, hodně stuha. A povedlo se. Takový kousek plastu a tady je slot na nanosim a microSD kartu. Takže takhle to vypadá, nesundává se celý zadní kryt, ale jenom takovýhle plastíček v horní části. Tak a to tam zkusím zase odborně namontovat. Jinak ty kovové mikro-USBčko dole ještě, mikrofon a dvojice reproduktorů. Ty kovové části, ty bočnice, je to kovové nebo je to imitace? Zkoumal jsi to? Zkoumal jsem to, zdá se mi to, že je to kovové, že ten rám, ta linka, co běží kolem dokola, takže je to opravdu kov, protože nikde nevidím žádný spoj, tak jak je to u těch plastových imitací, že se zdá, že opravdu celý ten rám je kovový, včetně tady těch tlačítek. Tak, pojďme nahlédnout do operačního systému, pojď připomenout takové ty základní chvaty, kterými se to ovládá. Tak, tímhle tahem se telefon odemkne, tady jsou potom klasicky vyskládané aplikace, tak jak prostě v iOSu. Tadle plocha slouží v podstatě
jako přehled spuštěných aplikací, takhle se sem vyskládávají aplikace, tak já tady něco pospouštím, takhle vždycky tahem od spodu se ta aplikace zavře, pustíme si Twitter, zavřeme, pustíme si Facebook, zavřeme, tímhle způsobem se sem ty aplikace skládají, jde jich tam naskládat a teďka nechci kecat, 6 a mám dojem, že se tam, prohlížel jsem spouštěl, mám dojem, že se tam vleze i 7, protože oni se potom takhle začnou půlit a 8 bych se jich tam mělo vejít. Tady odsud se dají ty aplikace zase zpátky spouštět, velice rychle, případně tady tím křížkem se dají jednoduše zavřít. A ještě před touhle plochou je BlackBerry Hub, což je v podstatě obrovské notifikační centrum, kde se dají filtrovat jednotlivé firemní maily, soukromé maily, jenom textové zprávy, případně check-iny z Foursquare a tak dále. Nebo je to všecko takhle pěkně pohromadě. Dá se tam samozřejmě i vyhledávat, už teďka není potřeba úplně ukazovat. A zase tahem od spodu se vrátím. Když jsem kdekoliv na té úvodní ploše, takhle stáhnu prst, dostanu se k přepínačům bez drátových sítí, zapínání, vypínání, Wi-Fi, baterka, tethering a takovéhle věci. Stejné gesto, pokud udělá člověk někde v aplikaci, jako třeba otevřu si ten browser a otevřu si mu nějakou stránku, tady mám zrovna nachystané živáky. Aha, už jsem, co jsem to provedl. Sestřelíme, otevřeme znovu, něco jsem klepl blbě. Tak, živě, se startuje a po potáhnutím se mi odkryje tady je lištička, případně se tam startuje u třeba u Twitteru, se startuje nastavení a tak dále. Pokud potáhnu dvěma prsty, dostanu se zase do té. Takže na vývojáři zřejmě co do té horní lišty v rámci té aplikace. Přesně tak. BlackBerry OS 10.3 umí spouštět androidové aplikace. Je trošku problém tam ty androidové aplikace dostat. Trošku oklikou člověk musí nainstalovat aplikaci Snap, což se dělá přes vývojářský režim a rozšíření třeba v Chromu. A pak se vám zpřístupní v podstatě kompletní Google Play Store. Takže můžeme zkusit stáhnout nějakou aplikaci, zkusíme najít Waze, tohle je vyloženě Android aplikace, člověk klepne na download, už se to stahuje. No a až se to dostahuje, objeví se tlačítko instalovat a člověk nainstaluje aplikaci, já tady mám instalované třeba Spotify. Androidí Spotify. Ten start je trošku delší i kvůli tomu loginu přes Facebook, ale normálně můžu poslouchat hudbu. Mám nějaký shuffle play. Zkrátka dobře, Androidí aplikace, není to žádná magie na BlackBerry, není potřeba připojovat počítač, stahovat aplikace bokem, jde to vyřešit i takhle v telefonu. Je potřeba říct, že ty Androidí aplikace mají omezení, jde pouze o aplikace, které podporují, které v sobě nepotřebují mít Google API, to znamená Google Plus, Google Mapy a další služby Google, tady v podstatě jako není možné rozjet. Jednou z největších atrakcí tohoto telefonu je klávesnice. Široká klávesnice na širokém telefonu. Kubo, co ta klávesnice umí? Ta klávesnice kromě toho, že umí samozřejmě psát. A to velmi pohodlně při téhle šířce. To jednoznačně. Tímhle způsobem vyťukám. Když má člověk trošku grif, může psát hodně rychle. To zásadní je, že ta klávesnice má na sobě dotyková a umí provádět různá gesta, třeba tímhle tahem můžu mazat celé slova. A další věcí je to, že prostě tady nejsou české znaky a různé další speciální symboly, takže pokud chci nějaký speciální symbol, tak si tady můžu si vyskočit takhle takovou zástupnou klávesnici a buď, když chci napsat jedničku, tak buď zmáčknu jedničku přímo tady, případně se to trošku cviku a jsou trošku z úhlu, můžu zmačknout dvojité V, jakožto zástupný symbol. Pro tu softwarovou klávesnici. Přesně vlastně. Tak. Tak, jeden, druhý, tady je potom
druhá řada těch symbolů, nějaké závorky a další věci. Jak je to třeba s českými znaky? České znaky chci napsat hř, podržím R. A zástupná, tam máš tu zástupnou. Tak, podržím R. Vyskočí tady všechny znaky, které se týkají R. Stačí klepnout do displeje. A to samé můžu dát třeba s Cčkem, že jo, tady můžu. Č a tak dále. Co dalšího vlastně ten touchpad na té klávesnici umí? Tak, vyskočím ze zpráv. Otevřu si prohlížeč. Nacvakám stránku toho superwebu. Mobilmania.cz, tu se startuje. Tak, když ten telefon takhle potom otočím, tak nemusím, můžu rolovat tím, že si šahám na displej, nebo na ten displej nemusím šahat vůbec. A můžu rolovat takhle jenom po té klávesnici. Jde to provádět snad ve všech aplikacích, Facebook, Twitter, klidně takhle můžu číst maily. Kde je nějaké takovéhle scrollování, tak jde použít ten touchpad na té klávesnici. Přesně tak. Je to docela bodlné, když to člověk takhle chytne a vidí před sebou ten obsah, nemusí si do toho šahat prstem a docela dobře se to čte. Jenom tady tím pohybem toho palce samozřejmě, kdo má radši tu druhou stranu, může použít i takto. Hmm. Ještě jsi mi, myslím, ukazoval, jakým způsobem se posouvá vlastně v psaném textu, abych se nemusel trefovat na displeji. Přesně tak, hledám teďka zprávy. Někde se mi tady měl, nevadí. Nastartujeme novou textovku a napíšeme nějaký text. Komu ne? Ahoj, mobilmaniaci. A teďka jsem tam udělal překlep, tak stačí takhle dvakrát ťapnout a ono se tady objeví takhle kurzor a můžu dopisovat znaky. A zase, když má člověk velký dokument, kde je více řádků, tak se s tím dá, tak se dá tady s tímhle hejblátkem posouvat i v textu nahoru a dolů mezi řádky. Přesně tak. Což je daleko přesnější, zdá se mi to daleko přesnější, než se snažit trefit do toho displeje. Když člověk tady tuhle opičárnu spustí, tak se může i ťapáním na ty šípky na displeji posouvat pěkně takhle po písmenkách. Mm-hmm. Takže je pěkné vidět, že vymysleli pěkný hardware a že ho naučili i spolupracovat vlastně s tím softwarem. Kubo, docela drahý smartfon, komu bys ho doporučil a proč by si někdo měl koupit radši takovéhle BlackBerry než špičkového Androida ve stejné ceně v podstatě? Za mě největší benefit je ta klávesnice. Znám spoustu lidí, kteří se prostě nekamarádí s dotykovým displejem, protože na nich nejde psat poslepu a člověk se na to musí plně soustředit. Tady přece ty tlačítka, to QWERTY rozložení, je to na to psaní trošku povolnější. Třeba psát dlouhý mail. Na dotykovém displeji sám víš, že to není úplně pohodlné. Samozřejmě. Ty tlačítka jsou na tom přece trošku líp. Je to telefon, kterým se jednoznačně odlišíte. První telefon, který letos není další velká nudná černá placka. Hmm. Tohle je prostě něco úplně jiného. Velká černá placka, mimochodem. Jo, ale ne úplně dotyková. Myslím si, že lidi, co měli rádi BlackBerry, tohle určitě budou mít rádi taky. Těch důvodů, proč utíkat od Androidu nebo od iOSu, upřímně není tolik. Ale a předpokládám, že útěk od Androidu bude snazší o to, že se tam dají používat právě ty Androidí aplikace. Akorát je člověk ochuzený o, jak si říkal, ty Google API aplikace, to znamená Google+, Google Mapy a všechno, co tyhle Google aplikace obsahují. Synchronizované záložky, že z Chromu a tak dále. Chybí tam něco zásadního na té platformě, na co přišel ty, sice každý používáme jiné aplikace, ale chybí tam něco konkrétně tobě? Konkrétně mě, jenom ty služby toho Google. Black OS 10 nebo 10.3 umí pracovat s Google Mailem, Google Kontaktem a Google Kalendář. To bez problémů tam funguje. Pokud chcete třeba Google Docs, tak prostě smolíček. Nenašel jsem aplikaci, která by k ním uměla rozumně přistupovat jinak než přes webové rozhraní. Takže to bylo povídání o BlackBerry Passportu a Kuba Michlovský. Kubo, díky. Ahoj. Pojďme na naši mobilní pavlač. Už minule jsme tady Filipem, myslím, řešili nějaké technologie, že jo? Které by měly nastínit budoucnost smartfonu velmi blízkou. No a tak dneska na to tak plynule navážeme. Minule jsme řešili, tuším, displeje a procesory, tak dneska baterie. Já bych řekl, že když se vybírá nový smartphone, tak dneska už jedním z těch zásadních parametrů, který člověk sleduje, je, aby ta baterie byla velká, aby byla s velkou kapacitou.
ale už se třeba neřeší tolik to, jak rychle se ta baterie dá nabít, kolik cyklů vydrží a tak dále. Což je možná zajímavý směr, kterým se ubírají i vědci, protože dneska, když dostanete k telefonu nějakou 1,5 amperovou nabíječku, máte tam 1500 mAh, tak matematicky za hodinu je nabito, ale hodina je někdy příliš dlouhý čas na to, aby se ten telefon mohl nabít, protože třeba někdy jedeme chvilku v autě, potřebujeme to rychle někam píchnout, aby to bylo nabito. A tohle by mohl vyřešit projekt, který se teď objevil, myslím, znovu už po druhé letošní roce a vypadá nadějně. Je to izraelská firma, jmenuje se Stordot. A opravdu o ní slyšíme už po druhé. Oni vynalezli baterii, která jednak má vyšší kapacitu, zásadně vyšší než dnešní litium-iontové baterie, ale hlavně dokáže ji velmi rychle nabít. A to tak, že v poměrech mobilního telefonu je ta baterie nabitá za desítky sekund, za půl minuty, za minutu. Myslím si, že to už není úplně zásadní rozdíl. Ano. A ta technologie vypadá velmi nadějně. Já musím říct, že za své roky na Mobilmany jsem takových článků o takových technologií napsal několik. Myslím, že jich bylo snad i více než 10. Ale všechny ty články a technologie měly jednu věc společnou, že už jsem o nich nikdy víckrát neslyšel. A i když jsem tehdy, nebo ti vědci tehdy slibovali, že do 2 let přijde ta revoluce, která změní svět mobilních telefonů, tak ani po 6 letech nic takového nepřišlo. Tentokrát je to trošku jiné, protože opravdu už o té technologii slyšíme po druhé. A po druhé o ní slyšíme v té souvislosti, že ta firma Stordot získala obří investici. Nebudu teď v textu hledat, kolik to bylo milionů dolarů, ale v korunách to vychází více než miliardů. A mezi investory je i třeba takový Roman Abramovič, což je majitel Chelsea, fotbalového klubu. A myslím si, že ten člověk není úplně hloupý a jestli ho někdo dokázal přesvědčit o tom, že tu technologii dotáhne do finále, tak musel mít nějaké pádné argumenty. Zajímavé na tom je, že vědci ze Stordotu prý údajně vůbec jakoby primárně se nesoustředili na to, aby vymysleli baterku rychlo nabíjecí. Zkoumali něco ohledně Alzheimerovy choroby, takže v podstatě lékařství, a najednou zjistili, že nějak ty molekuly tam pracují tak, že by se dalo využít jejich pohybu na právě rychlo nabíjení. Já jsem dokonce o tom viděl i reportáž, vlastně měli tam takové 2 krabice, jakože mobil dobí jeden za hodinu, druhý za půl minuty, opravdu to je v těch jednotkách nebo desítkách sekund. Za 30 sekund bylo dobito. Ovšem, všechny, řekl bych, i ty projekty, o kterých si tady mluvil, ty, o kterých jsme už dál neslyšeli, ztroskotali potom na tom, že nebyly buď z nějakého důvodu převoditelné do praxe, anebo byly nakonec strašně drahé. Takže to jsou úskalí, na která určitě bude narážet i Stordot, protože ta baterie, kterou jsem tam viděl, tak byla opravdu velká. Kdyby se dneska v té fázi, v jaké to mají, chtěl použít tu technologii, tak bys měl telefon o velikosti zhruba kufříkové Nokia. Pojďme si tady vzít telefon. Na jaře v dubnu, když byla vlastně ta první prezentace a prezentovali první nálezy té technologie, tak měli takhle telefon a takhle na zádech toho telefonu byl takovýhle batoh. A takhle nějak to vypadalo, což je samozřejmě děsivé a nepoužitelné. Ale teď, když se ozvali v souvislosti s tím, že mají tu investici, tak se pochlubili a už ukázali tu baterii nadspanou opravdu do toho prostoru, kam patří baterie dnešní. Těžko říct, jakou má kapacitu, jak velkou část z toho prostoru zabírá vlastně ta elektronika nutná pro dobíjení. Ale už to mají v mobilu, už je to něco, na čem se dá stavět. A hlavně vidíme tady nějaký vývoj. Jestliže od dubna do listopadu, prosince ukázali takovouhle miniaturizaci, tak věřím tomu, že budou pokračovat a do roku 2016, kdy slibují... Dávají si ještě rok tedy. Ano, ano. Tak věřím, že by to mohli dokázat. No a tím druhým hlediskem samozřejmě bude potom cena, protože vývoj každé technologie něco stojí, potom se to musí postupně zase zaplatit, splatit tady Ibrahimovičovi, nebo jak se jmenuje. A takže samozřejmě to souvisí potom s tím, že takový telefon, který by používal tuto rychlo nabíjecí baterii, tak by mohl být sakra dražší. Tam se dokonce uvádí snad až o 3000 průměrně, že by ta cena toho telefonu mohla narůst. A vzhledem k tomu, že za 3000 dneska nakoupíte samotný telefon, tak nevím, jestli bych chtěl dát někdo 2x tolik kvůli baterce. Pojďme to vzít ale z druhé strany. Všechny nové a něčím zajímavé technologie začínají u těch špičkových telefonů, protože právě ta cena těch nových technologií se tam trošku schová. Takže když budete mít nové špičkové HTC, Samsung, cokoliv, a přidáte k tomu 3000, tak jestli to je 16 nebo 19...
Není to jedno samozřejmě, ale už to není... Ano, v této třídě se to ztrácí. Není to až tak viditelné, řekněme. No, takže se budeme těšit. StoreDot rozhodně budeme mít na paměti. Ano? Ještě je tam jedna věc, kterou bych chtěl zmínit. Oni neřekli konkrétně, od koho mají ty peníze, kromě toho Abramoviče. Těch investorů je několik a nevím, jestli ta informace je potvrzená, ale údajně je mezi těmi investory i jeden výrobce mobilních telefonů. Nevíme jméno, ale to by do budoucna dost zásadně mohlo změnit nasazení té technologie, protože jestli je tam investor, výrobce, tak on si určitě bude chtít zajistit nějakou exkluzivitu aspoň na nějaký čas. Takže je možné, že novou revoluční baterii budeme mít jenom u jednoho výrobce. Aspoň ze začátku. No, každopádně asi to není úplně špatná strategie, protože ty smartfony se nám do budoucna budou tak zbližovat výbavou, funkcemi, provedením, že tohle bude zásadní, bude jakým způsobem se odlišit od konkurence. Toyota Phone, který už jste určitě u nás na Mobilmány viděli minimálně v té první generaci, anebo z letošní Barcelony i takový náhled generace druhé, tak ten přišel svým způsobem na to, jak se odlišit. On má totiž z přední strany klasický displej, ale z druhé strany má e-ink, který je v té druhé generaci už dotažen zase k lepším výsledkům. Já bych to vzal zase od Adama, od té první generace. Tam ten e-ink také byl, ale ovládalo se to tam jakýmisi gesty neúplně srozumitelnými pod tím displejem. Bylo to dost nepoužitelné. Bylo to prostě neintuitivní, nepřátelské, nepoužívalo se to dobře a ani my jsme v recenzi nepochválili. Nicméně druhá generace právě přichází s tím displejem, který je krásně zaintegrovaný do těch zad ve vypnutém stavu. To ani není vidět, kde je hranice, nebo aspoň tak to vypadá na produktových snímcích. Ale hlavně ten zadní displej je dotykový, takže co vidíte, na to si sáhnete a mělo by se to chovat podobně jako uživatelské prostředí klasického dotykového telefonu. My tady o tom mluvíme právě proto, že zrovna v okamžiku, myslím, že už to meškáme dokonce, kdy tady natáčíme, tak se v Londýně představuje Jota Phone druhé generace, ale taky tím, že už vlastně leco zvíme z té Barcelony, tak můžeme v klidu natáčet a pak se jenom podíváme, jestli tam není nějaká nová překvapivá informace. Ono je vlastně ten představovací mechanismus Jotafonu druhé generace poněkud zvláštní, protože my jsme ho viděli už v únoru v Barceloně. Už tam fungoval, sice každou chvíli havaroval, ale řekněme, že už měli nějaký prototyp. A od února do prosince, to je 3/4 roku, tak teď vlastně ve středu ho ukazují, ale už v úterý měli na webu kompletní technické specifikace. Takže vlastně jsem docela zvědavý, co na té tiskovce chtějí říct. Ono to není taková ta představovačka v tom klasickém stylu, kdy se čeká na nový iPhone nebo kdy se čeká na nový Galaxy Samsung a tají se v podstatě do poslední chvíle každý parametr. Tady to není ani příliš důvodu tajit, protože ten telefon i podle těch komponent je vidět, že byl vyvíjen prostě už ke konci třeba minulého roku, aby to v Barceloně mohli ukázat. Je tam například 4-jádrový Snapdragon 800, dneska už se používá 801, 805, ale v podstatě není tam nic, co by nějak zásadně snižovalo i takovou tu klasickou technickou vybavenost špičkového smartfonu. Android 4.4, podpora LTE, možná jenom ta baterie, když už jsme se teď o nich před chvílí bavili, tak by mohla být trošku větší, 2500, ale já si zase myslím, ty jsi ho viděl naživo, já jsem ho neviděl, že oproti té první generaci, která byla i tak jaksi lichoběžníkově podivně zkosená, že tohle bude opravdu takový, řekněme, klasičtější telefon. Tenhle telefon je větší, je takový pěkně zaoblený a tím tvarem mi trošku připomíná Nexus S. Není sice prohnutý, ale ta záda jsou taková zaoblená a musím říct, že ten telefon vypadal pěkně a doufám, uvidíme, jak se bude vlastně ten nový zádový interface chovat, jak se s tím bude pracovat, ale já doufám, že konečně z toho základního nápadu, který vypadá skvěle, vytlučou i něco, co bude opravdu přínosné pro toho uživatele. No, otázkou je nakonec, jaká bude cena. My v tuto chvíli tedy opravdu nemůžeme potvrdit úplně finále. Kdo ví, jestli vůbec na té tiskovce to padne, nějaká cenovka třeba pro Evropu aspoň, ale myslím si, že Engadget nebo kdo vyšťoural ještě s předstihem, že by to mělo být nějakých 612 dolarů přepočtu 14 000 korun. A to ještě asi bez daně, takže to není úplně asi, nebude to nejlevnější smartphone. Takže můžeme typovat nějakých 16-17 000 korun. Doufejme, že se dozvíme i oficiální informaci, protože Jotafone na našem trhu působí. Sice asi neudělali úplně díru do světa s tím prvním Jotafonem, nicméně na našem trhu jsou, mají navázané obchodní vztahy, takže nevidím důvod, který by bránil tomu, aby prostě jenom přidali do oběhu druhý model.
Tak jo, pro dnešek mobilní Pavlač za námi, pojďme dál. Tak a teď už pojďme na ten náš duel dvou Huaweiů, respektive Huawei a ne Huawei. Jsou to v podstatě, dá se říct, odlišné telefony, takže si je nebudeme srovnávat ani tak jako, že ten má víc, ten má méně. Spíš z toho důvodu, že se nám oba teď sešli v redakci, co by novinky, které vstupují na český trh, tak je tu máme zároveň, ale jinak jde o v podstatě dva jinak pojaté telefony. Jeden je půl roku už starý, vlastně v Číně se Honor 3C prodával už, řekl bych, z jara tohoto roku. Tenhle telefon je relativní novinka, ale zase neobsahuje úplně vysokou výbavu, takže cenově se nakonec zhruba o 300-400 někde potkávají. Ale pojďme se podívat na to, jak vlastně Huawei pojímá tu svou strategii budování nové značky a jak pracuje s těmi svými starými Ascendy. Oni se na tiskové konferenci, kde vlastně byla uvedena nová značka, samostatná značka Honor, tak se chlubili, že to 3Cčko je jedním z mála telefonů, který má 8 megapixelový fotoaparát, že má 2 giga RAM. Jako v té třídě asi, myslíš, v té cenové třídě? V cenové kategorii, ano. A ještě jedna nějaká výhoda tam byla, že má 8 giga paměti a tak dále, vyzdvihovali, ale zapomněli říct jednu docela zajímavou zásadní věc, a to, že nepodporuje LTE, což je technologie, která už i v České republice začíná nabývat na významu. No a to je právě ten důvod, že tento model byl vyvinutý původně jenom pro Čínu. Použil se tam chipset MediaTek 6582, který tedy LTE nepodporuje sám od sebe, muselo by se tam přidávat ještě něco dalšího, nějaká další komponenta, tak to samozřejmě potom už Huawei nedělal. No a na druhé straně tady máme Ascend Y550, který je tedy o něco kompaktnější, má menší displej, ale zase s horším rozlišením. Foťák nemá 8 megapixelů, ale jenom 5. Vnitřní paměť je jenom 4 GB, což už může být pro spoustu lidí dneska málo, tedy podpory sice paměťovky, ale ne všechno tam musí přesunout. Ramka taky není 2 giga, je to 1 GB, ale ta zásadní věc, kterou má navrch, a to se nám projevilo nakonec i v testu Antutu, kterou má navrch nad tím starším Honorem 3C, tak je použití nového Qualcommu procesoru Snapdragon 410, což je 4 jádro, sice s taktem jenom 1,2, ale tenhle ten procesor už podporuje LTE sítě přímo tedy na tomto chipsetu a je tam ten modem, a když se podívám, jak mi tady vyšlo Antutu, už jsem to zase zapomněl, doufám, že se mi to nesmazalo, jak to máš ty? Já mám 19 500 bodů, tedy těsně pod 20 a ty máš těsně nad. Já mám 20 367, takže tady je vidět, že prostě i když Qualcomm dá, řekněme, tu nižší řadu, protože má 200, 400, 600, 800, tak když dá tu 400, takže to pořád vychází o něco lépe v těch syntetických benchmarkcích, pochopitelně, než ten MediaTek. No, ale jinak, co se týká té ostatní výbavy, tak pochopitelně Honor 3 je na tom líp, a já si myslím, že bychom se teď mohli podívat trošku na detail. Máme tady i čistící hadřík. Schválně jsme tam dali stejnou tapetu na pozadí, protože Huawei si ani příliš neláme hlavu s tím, aby nějak zásadně odlišilo prostředí od sebe, takže vidíte, že nadstavba je skoro stejná, tady už máme ten plošší vzhled ikonek, všechno jsme tam nechali defaultně tak, jak bylo. No a hned tedy na první pole vidíme, že Honor 3C má navrch kvalitou displeje, ačkoliv v obou případech by mělo být, nebo jde o IPS displej, tak tady přece jenom je menší odleskovost, je tam, řekněme, živější podání barev. Tady není nastaveno pozdější stmívání, tak to jenom napravím, ať nám to tady nezasíná. Už i z kamery je vidět, že ty pozorovací úhly jsou v případě Honoru mnohem lepší. Ten displej je zkrátka o třídu výše. Jinak rozlišení, to jsem říkal, tady je menší, tady je HDčko, tady je nějaký 480 na 854 bodů, mám pocit. Takže s tím menším telefonem taky trošku horší rozlišení. Co se týká provedení, všimněte si, naprosto stejné senzory k ovládání Androidu, stejné piktogramy. Máme tady potom trochu jinak zřejmě provedenou tu, ne, ta lišta je naprosto stejná, protože opravdu ta verze toho Androidu je tam stejná, takže já se schválně ještě podívám, čím se nám liší to sestavení, jestli tím, že jsou tam ploché ikony, jestli je to třeba nějaká o tečku nebo desetinou čárku větší, vyšší verze. Já myslím, že Huawei Y má 4.4 a Honor má 4.2 a 4.4 je slíbená na leden 2015. A tady je ten rozdíl. Tady je totiž rozhraní Motion UI 2.0 a tady je 2.3. Přesto 2.3 tedy ještě nemá sploštělé ikony, ale ty jsi říkal, že se to dočká toho nového, s čímž přijde i nová nadstavba i Motion UI ve třetí verzi. Takže
To je vlastně další inovace. Takhle, když ty telefony otočíme na záda, tak tady je další rozdíl viditelný. Zatímco Huawei Y má takový, řekl bych, docela běžný matno-lesklý, něco mezi plast. Matný. Kdežto Honor si zase hraje na design a tam je to, já to zkusím přiblížit, mě to připomíná automobilovou metalízu, přes kterou je ještě kryto bezbarvým lakem. Vypadá to velice efektně, ale také velice leskle a hnedka tam také vidíte otisky prstů a toto Honza vzal asi dvakrát do ruky, já jsem to předtím leštil úplně do čista. Foťáky, to už jsem možná taky zmiňoval, tady je 8 megapixelů, tady je jenom 5, takže tady je ta výbava taky trošku nižší. Myslím, že oba ty telefony by se měly dát rozebrat, ale to si teď nejsem jistý, jestli tady ten Honor, ty jsi ho měl v ruce, dá se? Rozebíral jsem, ano. Jo. No, ze spoda. Tak ze spodu zkusíme to, ať se tedy podíváme ještě pod kryt, když už jsme to tady takhle nakousli. Tak, takhle za rožek. Takováhle masivní baterie, myslím, že i kapacitu jsem na ní hledal, 2300 mAh. No a tady je vidět opět takové to čínštější pojetí, protože je tady opět automaticky dual SIM, což je u většiny čínských telefonů samozřejmostí. Tady jenom single SIM, ačkoliv tady by se určitě vešla druhá SIMka. A v obou případech tedy možnost rozšíření paměťovou kartou. Jinak si všimněte naprosto stejné provedení, modul vsazený do té středové části. Tady jsou nějaké antény ve spodní části, hlasitý reprák, takže opravdu Huawei zase až tak úplně ty dvě značky od sebe neodlišuje. Dokonce je možná vyrábí i ve stejné továrně. Takže takový náš malý duel, neduel, jak bychom to shrnuli? Já bych shrnul to tak, že Honor 3C si hraje na telefon vyšší třídy s velmi dobrou výbavou, ale zase v našich poměrech už mu bude docela chybět LTE. Tenhle telefon stojí 3900 korun a Huawei Y550, to je zase telefon, který by se dal charakterizovat jako levný smartphone s LTE. A navíc je to novinka, takže vlastně díky tomu chipsetu je ta možnost LTE v tomto telefonu. Takže dost možná zaděláno opět na prodejní bestseller, protože Huawei už to několikrát tady u těchto levných modelů ukázal, že mu ty prodeje jdou, tak se necháme překvapit, jak se mu bude dařit třeba na tom předvánočním trhu. Pro dnešek z týdne mobilně úplně všechno. Děkujeme, že jste se dívali a příští víkend opět na viděnou. Na viděnou.